kterou kameru se dívat. Asi milion lidí se na nás dívá. To už to vidím. To bude síje sada. Když na mě budete mluvit, tak musíte hlasitě. Napodobně. Já tak. Sice mám sluchadla, pokud jsem je nestratila. Vám, když nezačnou pískat. Můžeme? Dobrý večer. Vítám vás na Vyšší odborné škole publicistiky v Praze. Pokračování našeho cyklu Velká díla. Cyklus, ve kterém se setkáváme s vrcholovými výkony člověka. Myslitel a mystik druhého století Irenaeus z Lyonu se díval kolem sebe a žasl nad krásou, která ho obklopovala, a žasl nad artefakty, nádherným dílem člověka. A přesto řekl, opravdu mistrným dílem člověka je on sám. Živý člověk. Ne tedy to, co vytváří, ale to, čím se stává. Živý člověk jakožto potenciál nesmírné krásy. A my jsme se dnes sešli, abychom chvíli pobyli s takovým dílem, velkým dílem lidské krásy. A tím je Charta 77. A nad ní chvíli posedíme a o ní bude řeč. Byla to skupina lidí. Byli to jednotlivci, kteří se nechtěli vzdát přepichu lidské svobody. Kteří byli umanuti a nechtěli ztratit lidskou krásu. A platili za to daň. Ale byli krásou nejenom 70. let, ale trvalou krásou naší země. Já jsem velmi rád, že jste přijala pozvání a že vás mohu uvítat. Signatářka charty paní Dana Němcová. Dobrý večer. Matka 7 dětí, původním povoláním psycholožka, kritička, později domovnice, mluvčí charty, spoluzakladatelka výboru na ochranu nespravedlivě stíhaných. A tak skočím zrovna doprostřed. V té době, kdy jste přijala vlastně to svoje členství v této skupině lidí, kteří chtěli zůstat lidmi, už byla velmi, velmi přisíle normalizace v celé své brutalitě.
tehdy již se ukázalo, že se režim nechce mazlit ze zaprodanci ty tituly, které jste dostávali. A tak se ptám, vlastně už ukázal i svoji brutalitu na podílu na smrti prvního mluvčího Jana Patočky. Paní Němcová, neměla jste strach? A jakým právem jste neměla strach, když ho ostatní měli? To je velmi obmyslná otázka. Já nevím, jak to, že jsem neměla tolik strachu, abych do toho nešla. Možná, že tam nějaký, ale já si nevzpomínám na ten strach, protože ten postoj, z kterého rezultovalo vlastně to, že jsem se přidala k Hartě 77, tak má vlastně svou historii v mém životě. A tak jako zřejmě u všech lidí, kteří Hartu podepsali. Něčeho jsme si v tom minulém životě všímali. Ta brutalita 50. let, to byla brutalita opravdu brachiální. Ta brutalita těch let 70. tam už se jednalo o duši, která je natolik subtilní, že třeba někteří lidé to už ani jako brutalitu necítili, ale tam se jednalo o to pokřivit prostě charakter národa opravdu důsledně. Všichni už totiž věděli, že je něco špatně, že po 68. roce už jako se jedná o zlomení touhy po svobodě. V těch 50. letech lámali lidi existenčně, ale v těch 70. nás chtěli zlomit existenciálně, abych tak řekla. Protože šlo o to, abychom zapřeli sami sebe a hráli tu hru, která nám byla vnucena a předepisována. No a protože se mi nelíbila 50. léta, protože jsem už tak stará, že vlastně pamatuju asi 5 převratů, takže vždycky ty souvislosti, které přitom nastaly, tak potom 68. už to pro mě nebyl takový šok. A připravila jsem se na to, že teda bude potřeba zase znovu nějakým způsobem rezistovat, abychom se nevrátili do těch let 50., kde nás to převálcuje sakum prásk prostě. Takže člověk musel ten strach překonat. Když jste podepsala chartu, váš manžel Jiří byl vlastně mezi těmi prvními organizátory ten karty. Se na tom podílel. No. A vy jste posléze se přidala. Prosím vás, měla jste už tehdy 7 dětí. A nebylo to nezodpovědné? No já předpokládám, a ty děti mi to taky tak potvrzují, že to bylo spíš zodpovědné. A já to pořád opakuju, ale když mě přišli fízlové vyhrožovat dětmi, že přece mám ty děti, já jsem jim řekla jenom, no právě proto, já to dělám pro ně. A myslím, že se to docela osvědčilo. A vnímali to tak už i během toho dětství, protože jistě se režim na nich podepisovat. Jo. Ale my jsme nebyli sami. Důležité je si uvědomit, že vlastně velmi ta charta vzešla z určitých společenství lidí, z určitých okruhů, které si rozuměli, kterým o něco šlo. Pro nás třeba, pro mě osobně byl důležitý i ten okruh undergroundu hudebního, který už byl pronásledovaný v tom 76. roce, kdy byli souzeni vlastně vzhledem k ohlasu v zahraničí, tak jenom 4, zatímco původně jich bylo zatčených asi 6, ta 20. Tak už tehdy jsme věděli, že prostě jde o to postavit se na nějakou stranu.
A ty děti to sledovaly s velkou sympatií. Já mám dojem, že děti mají rády, když prostě nemusí lhát ve škole a nemusí si ostříhat dlouhý vlasy, protože zrovna v té době ty kluci ty vlasy chtěli. A já jsem pak musela jít do školy vysvětlit, že teda je nepřiměju a nechci, aby šli nedobrovolně k holiči. Jo? A tak dále. Takže my jsme byli takový trošku spupní a dětem se to líbilo. Vy jako psycholožka vytvořila jste si takovou nějakou strategii pro vnímání právě těch lidí, kteří k tomu, co vás nenechalo na pokoji, zůstali nevšímaví, anebo dokonce zbaběli, takovou strategii, která by vám zabránila jimi pohrdat třeba. No, já jsem ctila svobodu každého, já jsem neměla takový pocit, že by měli všichni uvažovat jako já. Mně to vůbec nepřišlo. Jako nezabývala jsem se tím, že prostě většina lidí tak se hrne do charty, s tím jsme nepočítali nikdo. Ale třeba by mi to vadilo dneska, protože není ten tlak, naopak, žijeme v době relativní hojnosti a dneska mi vadí, že teda lidi zase v tom houfu se spíš pasou, než aby něco dělali proti tomu, co zase vnímám jako nespravedlnost, třeba řekněme, bezpráví. Tam v té době, jestli tomu rozumím, jste třeba tolerovala to, že každý nemá odvahu. Ani jsem se tím příliš nezabývala, abych někoho soudila, nebo prostě kdo chtěl, tak se k nám přidal. Kdo se nebál, tak se s náma bavil a bral si od nás materiály. Kdo měl nějaké problémy, tak se na nás obrátil. Bylo to naprosto přirozené, do ničeho jsme se nenutili a žádnou strategii jsem opravdu neměla promyšlenou. To bylo jak když hrom bije, prostě jsem nevěděla, kdy přijde domovní prohlídka, kdy mě odvedou, kdy prostě se stane to nebo ono. Reagovali jsme a reagovali jsme spontánně v podstatě. V té linii, kterou jsme nějak měli v sobě zabudovanou a v té důvěře, že prostě to stojí za to. Vy jste řekla, že vlastně ta charta byla už ta iniciativa nějak připravována. Jo? Já jsem právě, to by mě zajímalo, vlastně jádrem té charty byly, dalo by se říct, osmašedesátníci, nemyslím reformní komunisté, ale lidé, kteří v 68. váš manžel také byli velmi angažovaní. A vlastně charta byla podepsána, nebo charta vznikla až v roce 77. Proč tak pozdě? Vždyť ten režim již tehdy ukazoval, co je zač, že bylo pronásledování, bylo už zatýkání, persekuce jela na plnou paru. No, já myslím, že všechno potřebuje svůj čas a že postoje lidí, mají-li být pevné, tak nějakým způsobem zrajou. To, že se ta charta připravovala, se myslela vlastně mnohem ve vzdálenější minulosti, protože ti lidé, kteří rezistovali nebo kladli odpor režimu, který u nás se ustálil teda po 48. roce, tak byli vždycky. A v tom 68. roce k nám přibyli pouze ti zklamaní komunisti, kteří teda to brali jako určitý ideál, jak řešit lidské společenství, jak prostě zlepšit situaci lidí. No, byla to prostě iluze.
brát svět do svých rukou a myslet, že z něj udělají ráj na zemi a že vyhubí všechno, všechny, nebo nechají zaplevelit všechny ostatní cesty, že jo. Třeba rezistující církev podzemní nebo všechny takové ty studentské kroužky, které existovaly, junáci, kteří byli skauti, kteří byli zavíráni a tak dále. To všechno tady už dávno bylo. A tenhle ten pramen, ten prostě jenom po tom 68. roce zesílil, protože věci se staly mnohem více lidem zřejmými, že jo. Můj muž se třeba angažoval v tom 68. roce, vlastně ještě před ním. My jsme vyvzdorovali ekumenický seminář na Evangelické bohoslovecké fakultě na profesoru Hromádkovi, který jako nás nechal volně diskutovat. To byla platforma ekumenická, která byla strašně důležitá a to byla obrovská skupina přátel a lidí, kteří svobodně mohli hovořit na půdě tehdy svobodnější teda evangelické církve. A pak v tom 68. to bylo dílo koncilové obnovy, který teda záhy zatli, zaniklo, potlačeno bylo. Časopis kněžský, rozpuštění, Pacem interis. Ve všech těchto těch věcech měl můj muž vlastně prsy a já jsem ho tak jako opravdu podporovala a sledovala, musím říct, ve vší téhle činnosti. Takže mluvíme-li o tom, že bychom se měli bát, tak z těch spisů, které dneska jsou k dispozici, tak je jasný, že jsme byli sledovaní už koncem 50. let. Takže to nebylo nic jako pro nás žádný novum. Jo. A proto to tak dlouho trvalo, protože ti lidé se postupně osmělovali a dávali dohromady. A charta vlastně vznikla v takových třech, řekla bych, relativně ukotvených kroužcích nebo okruzích. A z těch zdrojů, které v sobě měla, tak vlastně potom byla schopna vytvořit společenství dialogu, který byl otevřený a pro nás to byl vlastně takový pokus, byla to taková škola plurality, kdy jeden musel respektovat druhého. Přestože, a to v chartě právě reprezentovali každoročně měnění tři mluvčí, jeden byl tak jako z toho okruhu všeobecně kulturního, kde kultura byla potlačována, potom v 70. roce dobří básníci, dobří spisovatelé, vznik samizdatu, protože nemohli publikovat. Spousta přepisovaček, které psali knihy na takových, na obyčejných psacích strojích, to si nedovedete představit. 11 průklepů bylo ještě jak tak čitelných, ale když tam někdo nadspal těch šustáků víc, tak už jsme to opravdu velmi těžko luštili. A nicméně se opisovaly knihy třeba o 400 stran. Potom, když se to doma po těch stránkách dávalo dohromady, aby se to dalo svázat pro samizdat, a byla hrůza, že někdo zazvoní a ty šustáky všechny prostě odnese, tak jedna moje kamarádka bydlela s domankem v domě. Tak když jí šla domovní prohlídka, tak předtím ještě stačila určitý věci uklidit k němu a ten zbytek musela schovat pod namočený prádlo do vany, což teda byla naprostá hrůza. A vy si to nedovedete představit, že prostě za takových obtíží byli lidi schopni, aby obstarali tu svou potřebu
číst dobré knihy, číst dobrou poezii, byli schopni riskovat, pracovat po nocích při svým zaměstnání v podstatě bezplatně a jenom s tím damoklovým mečem nad hlavou. Že jo? Takže to chtělo určitý čas a tenhle ten čas teda plynul. Běžně a nějakým způsobem mohutně. Na druhé straně byli ti kluci, kteří prostě nechtěli ostříhat dlouhý vlasy, chtěli hrát svou hudbu, chtěli zpívat anglicky, neprošli žádnou zkušební komisí, protože pokud zkušební komise, kde hlavní slovo měla strana a vláda, jakož i ve všem, to jsme měli vedoucí úlohu strany komunistické samozřejmě v ústavě, tak nedostali přehrávačky a nesměli veřejně vystupovat. A když se pokoušeli vystupovat soukromně, tak z toho vždycky byla přinejmenším perlustrace, to znamená zjišťovali všechny přítomné a když zjistili, že ti přítomní se opakují a že jsou to jakési i podezřelé osobnosti z intelektuálního okruhu, které sledují jejich hudbu, no, tak postupně nabyli dojmu. A mladí lidé, že byli, to mi řekli po zákroku takovým brutálním v 73. roce, když jsem pak byla u výslechu v Rudolfově, což je obec u Českých Budějovic, to byste našli někde prostě na nějakém internetu asi ten zásah proti nezávislým hudebníkům v hospodě v Rudolfově, tak mi řekli, když jste schopni svolat lidi od Košic po Aš, tak musíte mít organizaci. Protože pro ně nebylo pochopitelné, že by prostě stovka, dvě stovky mladých lidí v tomhletom pásmu celé republiky se našlo, aniž by to někdo organizoval. Oni by na to potřebovali aparát, oni by na to potřebovali a my jsme jenom potřebovali, aby to někdo řekl někomu a ti lidé rádi s tím rizikem, že budou prostě mít problém, tak prostě přišli. Jo. Takže já nevím, jestli je vám to trochu pochopitelný, protože bohu díky žijete teda v jiné době. Žijete v době, kdy prostě si můžete vybírat, kdy si můžete volit, kdy té nabídky je tolik, až je to pro vás pravděpodobně pracnější se zorientovat, než to bylo pro nás, protože v nás byl prostě ten vzdor vůči násilí jakýmukoliv. A omezování té osobní nebo tvůrčí svobody nebo svobody dokonce politického přesvědčení. Takže já jsem odběhla od těch třech mluvčích. Jeden tam byl za takový ty naše kamarády undergroundový, další byl teda, už jsem zmínila, z té kulturní oblasti, kde se teda produkovala literatura fantastická, kterou dneska máte ve všech knihkupectvích, jenomže je to tak drahý, že já si vždycky zoufám, zejména před Vánoci, když chci nakoupit spoustu knížek a všechno je to, protože no, musí se to vyrobit, musí se to zaplatit, už se to nepíše na šustáky na starý šrap mašině. A pak byl teda ten třetí okluh, to byli ti, my jsme jim říkali teda, jak existovali v té době na západě eurokomunisti, tak tohle byli naši neurokomunisti. Naši prostě někdejší soudruzi, kteří odmítli odsouhlasit, že ta vojska k nám přišla jako bratrská pomoc v 68. roce a tudíž odšud je vyhodili, včetně z pravidla i Sparta je pochopitelně, nebo se s ní rozešli oni sami. Každopádně se rozešli
fakticky, nakolik se jim to podařilo mentálně, to jako je jejich věc, jejich starost. Ale problém v Chartě nedělali teda. Musím říct, že bez konsenzu nevyšel ani jediný z těch asi 570 nebo kolik jich bylo dokumentů Charty, které všechny mířily do zásadních problémů celé společnosti, protože Charta opravdu celou tu společnost českou a slovenskou a moravskou a slezskou měla prostě jako a romskou měla prostě na mysli. K tomu všemu jsme vydávali materiály, jak se k nám dostali prostě od lidí. To jsem toho namlela. Jak z toho, jak referujete vlastně o vzniku Charty, tak původně tedy ta myšlenka byla taková snaha po sebezáchově, lidské sebezáchově. Tam asi ze začátku nebyly ambice nějakého celospolečenského kvasu. No ono to potom kvasilo na té půdě Charty, ale pravda je, že tam byl ten put rezistence a sebezáchovy, který teda to motivoval. Krom toho jsme měli o co se opřít i z hlediska mezinárodní situace, protože včera jste si určitě všimli, že byl Mezinárodní den lidských práv. Ta deklarace lidských práv byla nikoliv teda československou, tehdy už ve sféře ruského zájmu nebo sovětského zájmu, je přesnější, nepřijatá po válce těsně. Ale v roce 76 konečně ratifikovala i naše vláda a včenila do našeho právního systému Ženevskou úmluvu, zejména teda ty články týkající se lidských práv a politických a hospodářských práv. Takže oni vlastně formálně se hlásili k něčemu, co nedělali, co nedodržovali. A nás všechny nutili k tomu, co právě odmítalo se v Chartě, to jest žít, nežít ve lži, jsme chtěli. A ten Helsinská úmluva, to byl silný argument. To byl silný argument. A jak na to stát reagoval? Stát, který podepsal, ratifikoval? Stát měl přece všechno v pořádku. Tady se nic neporušovali, nám akorát nadávali, nás prostě snažili se všemi prostředky odradit. Ale argumentovat na poli těch skutečných argumentů, které jsme podkládali my, a my jsme každý ten precizně vypracovaný a zdokumentovaný materiál posílali prostě federálnímu shromáždění a vládě na vědomí. Ať si do toho strčí nos a ať teda ten dialog přijmou. No samozřejmě, že to byla naivita. Jeden náš kamarád, který odseděl 10 let, tak říkal, no, to je taková naivní hra na naivní legalismus, jo. Ale ta hra vycházela. Ta hra prostě aspoň oslovila ty lidi, kteří to slyšeli zkresleně teda z našich sdělovacích prostředků a bezprostředně z těch takzvaných štvavých vysíláček. Ze Svobodné Evropy, z BBC a z, no, z Hlasu Ameriky, které mimochodem byly napojené na rušičky. Ale občas doma někdo našel nějaký místečko, kde na ten tranzistor ty hlasy Ameriky slyšel. Původně Charta byla nebo měla za úkol monitorovat právě neplnění Helsinské dohody, deklarace. A kdy se, v konkrétních oblastech. A kdy se stala vlastně takovým
konstruktivním, samozřejmě i ta kritika byla konstruktivní, ale vlastně kdy nastala ta éra těch dokumentů, které se začaly zabývat? Od samého začátku, už v tom základním prohlášení Charty 77, tak vlastně jsou všechny ty oblasti, kterých si míníme teda všímat, vyjmenovány. Tam, jako když si to najdete někde na internetu nebo na takových těch tabletech, které vy ovládáte na rozdíl ode mě, tak vám to bude jasný, o co šlo. Já nevím, jestli to mám opakovat, jestli to mám vyjmenovat, ale týkalo se to prostě například vás jako studenty by mohlo zajímat vzdělání. To nebyla taková věc, že člověk, když obstojí u přijímacího pohovoru, když se přihlásí na nějakou školu, tak prostě může studovat. Tehdy všechno se řídilo kádrovým profilem už od malička. Ty děti prostě šly do Pionýra, aby mohly jít studovat, šly do Svazu mládeže, který byl komunistický, aby mohli studovat. A kdo tam nešel a kdo naopak se profláknul třeba těmi dlouhými vlasy nebo tím, že jeho rodiče byli vyhozeni ze strany nebo byli nějací odpůrci prostě režimu podezřelí, tak ti neměli šanci dostat se na školu. No. A to taky patřilo k Chartě, že vlastně pak pro tyhle ty děti vznikly domácí semináře. Tak jako byl samizdat, tak existovala spousta prostě takových okruhů, v kterých se přednášela tu filozofie, tu literatura. Pokud se nemýlím, tak tuhle tu školu zakládala Květa Neradová. Ta už jako studentka měla svůj kroužek, kde prostě jsme četli básníky a spisovatele, kteří už v těch 50. letech, kdy my jsme byli na vysoké škole, tak nebyli pochopitelně k mání. Takže to všechno, jako marxisticky řečeno, vše souvisí se vším. Právě mně připadá, nebo vnímám tu velikost a krásu těch lidí, kteří jste se v této věci angažovali, protože v tom počátku asi změna nějaká nebyla na dohled. Jo. Takže vlastně to, co jste dělali, i když jste vlastně diskutovali nebo nabízeli k diskuzi témata, nebylo to takové marné volání, nebo jak jste to měl, čekali jste, že to něco změní? Ne, my jsme s tím nekalkulovali, my jsme prostě nemohli jinak. Tak. Jo, to bylo to nežít ve lži, dát to vědět i tomu mezinárodnímu společenství, který v podstatě musím říct, že nás hodně podporovalo morálně, protože třeba pro italský nebo francouzský komunisty, ti naši komunisti, co dělali, to byla veliká ostuda, oni je poškozovali jako ideologicky. Jo? Takže oni byli spíš schopni pod rouškou nějakého mírového hnutí podpořit nás, byli schopní Holanděni, Francouzi, kde kdo prostě demonstrovat za třeba naše uvězněné. Jo. Takže šlo o to dát publicitu té přetvářce, v který nás tady nutili žít. Nicméně bez toho, že byste viděli světlo na konci tunelu. Já jsem ještě v 89., když jsme napsali k tomu srpnovému výročí, k 21. srpnu, já byla v té době mluvčí, tak jako my tři jsme dali sdělení a byla tam věta: Dny komunismu jsou sečteny.
protože v té době už ten proud byl obrovský, těch různých iniciativ, který jako pod tím deštníkem Charty, která byla víceméně nejperzekovanější právě třeba jazzová sekce, hnutí Johna Lennona, Mírový a já nevím, co všechno, jo. Bylo toho spousta, už několik věc se podepisovalo. To už bylo úplně... To bylo právě v tom 89. Takže my jsme si troufli v tom srpnu tam napsat Dny komunismu jsou sečteny. Ale já jsem si říkala, když jsem to podepisovala, no ale já nevím, k jakýmu datu. Jednou jo, samozřejmě, nemůže ta lež být na pořád, jo. Jednou se vysílej. Paní Němcová, proč vznikla vlastně z Charty, ona to nebyla platforma Charty, ale proč vznikla výbor na obranu nespravedlivě stíhaných? Nestačila Charta jako taková? No to jsme právě museli řešit. Fakt je, že došlo k tomu, že třeba žena, která přepisovala Chartu, tak byla obžalována, byť to byla matka dětí, a měla jít sedět. Další lidi prostě pro rozšiřování materiálu. Charta totiž měla i svou vlastně tiskovou službu, aby se to dostalo mezi lidi, tak krom samizdatu, tak se teda stejnou technikou, posléze teda se objevily nějaký cyklostyly, šířily informace o Chartě, kde byly všechny materiály publikované pohromadě a to se rozdávalo prostě mezi lidma po celé republice. A když někdo prostě se nelíbil těm složkám státní bezpečnosti, tak mu dělali domovní prohlídku, když tohle to našli, obžalovali ho prostě buď z pobuřování nebo z nějakého dalšího paragrafu a zavřeli ho. A my jsme si říkali, že prostě v 50. letech, když někoho zavřeli, tak se nikdo nestaral o rodinu toho člověka, který byl teda v tom kriminále. Že my to uděláme tak, že budeme prostě s těmi pozůstalými komunikovat, získáme od nich a od advokátů, které jsme sháněli, materiál, jak teda vypadá ten případ, že se skutečně jedná o politický vězně a že se můžeme zase opřít o mezinárodní instituce, organizace, jako byla třeba Amnesty International nebo Helsinki Watch, nebo a pak ještě různý zkratky, já už si to nepamatuju všechno, jak se to jmenovalo. A proto jsme vlastně chtěli nějakým způsobem institucionalizovat se jako lidi, kteří prostě do tohohle toho zase ještě půjdou. Samozřejmě, že jsme byli chartisti, ale nechtěli jsme to pod hlavičkou Charty, aby se to nemíchalo, tak jsme ustavili prostě výbor na obranu nespravedlivě stíhaných a jezdili jsme k soudům a výborně se mi komunikovalo třeba s panem doktorem Motejlem. Ten byl skvělej, protože v 7, když zavřel poradnu, tak mi tam nechal nahlídnout do těch papírů. Takže jsem si mohla skutečně autenticky všechno zaznamenat. A z toho jsme vydávali sdělení, takže těch sdělení, který vydal on, je něco přes nějaký tisíce. Toho je strašně moc, protože opravdu jsme se snažili, aby nikdo z politických vězňů, pokud jsme se o něm dozvěděli, nezůstal bez záštity jakýsi. Teď ta tisková služba, jak byla, to byl ten známý Infoch. Jo, informace o Chartě. O Chartě s ním mám takovou drobnou, drobný zážitek epizodu. Také tam na Moravě jsem měl takový okruh na starosti. A při domovní prohlídce mezi zabavenými věcmi bylo číslo, no já nevím, kolik výtisku, informace o Chartě, místo nalezení, psí bouda. Já jsem takovou rafinovanou schovku, dobrá, ale jde pak, našli to. Dobrý.
Takže informace o kartě byla opravdu něčím. No pak ještě kromě toho existovaly třeba informace o církvi, že jo? O církvi taky. No. Existoval Infos, taky. A, no. Ano. Mohla byste trošku říct něco o té periodě, kdy jste byla mluvčí charty? Co to znamenalo, jaká to byla změna, jo, v životě řadového chartisty, když se stal mluvčí? No, tak já jsem začala v lednu tím, že ve výročí Palacha jsem nesla se synem a s jedním malířem 3 narcisky k pomníku, takže jsem skončila v kriminále. A další, a to další, bylo potom to bylo v 89. roce. Ne, to jo, syn dostal pobuřování a toho chudáka malíře, který se k nám jenom přidal cestou, tak toho jsem z toho vysekala přes advokáta. Protože jsem řekla, ten tam nemá co dělat, ten jenom šel s náma, aby dosvědčil, že jsme nic nedělali. Jako, že jsme nikoho nepobuřovali, jo. No, když byl člověk mluvčí, tak byl víc naráně, no, tak mohl mohl čekat cokoliv, kdykoliv. To bylo jenom takový chudák pan profesor Patočka, toho teda opravdu uštvali. Zejména po tom jeho neobyčejně rytířským statečným gestu, kdy hovořil s holandským ministrem zahraničí van der Stoelem a všechno mu to vyložil, o co teda v té chartě jde. Takže on vlastně prvně připoutal před novináři pozornost k fenoménu charty, kdy tady ještě to byl prostě pořád jako terč pro velice ostré a sprosté napadání v tisku a všude. Ale já jsem si teď uvědomila, že jsem vlastně, jak jsem řekla, ten infoc, že jsem neřekla, že ta kulturní oblast byla nejen teda ta spisovatelsko, ale byli tam taky hodně křesťani a lidi, kteří podepsali chartu z křesťanských motivů. Těch byla veliká síla taky. Takže to i dalo zase další barvu té důze těch názorových stanovisek, která musela vlastně se navzájem brousit a domlouvat. To bylo velmi dobrý a velmi dobrá práce byla právě na těch mluvčích zkomponovat a sebrat všechny ty podněty tak, aby se to dalo říct a každý se vlastně pod to byl schopen podepsat. My jsme garantovali tu autenticitu toho materiálu, který vyšel z toho celého společenství. Takže to bylo důležité. Potom vyšlo najevo, že i v tom společenství charty byli lidé, kteří tam dělali službu. A to jsme mohli předpokládat. My jsme to v podstatě předpokládali, že tam máte udavače. Že nám někoho nasadili. Protože jsme dělali všechno veřejně, teď my jsme to prostě publikovali nakonec dostupným způsobem pro ty STBáky, že jo. Takže jestli si pomohli tím, že někdo si ještě na nás vydělával, no tak je to otázka, pro mě je to otázka jeho svědomí. Já ho soudit nebudu. Ale nebudu si s ním moc asi už kamarádit. Ale nikdy jsem nepásla po tom, abych prostě v nějakých seznamech lovila. Je to jejich věc. Když jste u příležitosti, když jste přijala, nebo bylo vám uděleno ocenění, vyznamenání Arnošta Lustiga. To bylo poslední, jedno doufám. Z mnohých ocenění. Tak tam přitom bylo řečeno, krásná byla vám
poklona učiněna, pravdivá, že říkal ten účastník, který vás představoval, říkal, Dana Němcová je člověk, který se nikdy nikam nedral, která dělala kariéru v tom, co zrovna dělala. Dávala se do všeho zcela. Kdo vás tomu naučil? Ten nahoře. Já jsem se musela strašně smát v 90. roce. Nějaká cizinka se mě ptala, co považuji za vrchol své kariéry. Já jsem v té době byla v předsednictvu federálního shromáždění a všechno možné. My jsme dřeli jak koně, my jsme se fakt snažili té politice porozumět. A dělali jsme to, že jsme rušili to, co jsme viděli, že je špatně. Především vedoucí úlohu strany, zákon, kterým se vracela aspoň částečně půda, majetek církvím, aby mohli začít řády se zase znovu rekonstituovat a pracovat. Přijali jsme zákon o azylu. Jo, a tahle ta osoba se mě ptá, co považuji za vrchol kariéry. Já jsem na ní koukala jak hloupá a říkala jsem, no asi ty děti. Protože mě to nic neříkalo, co to je kariéra v té době. Naprosto upřímně nikdy jsem o ničem takovým neuvažovala. Já na to nemám žaludek. Tak kariéra nemusí mít vždycky... Právě. Já myslím, že bychom potřebovali kariérní politiky, kariérní diplomaty, lidi, kteří jsou kvalifikovaní, vzdělaní a opravdu to dělají pro dobro celku. Ale to je asi prostě iluze. Ale musíme se tohodle toho ideálu... Není to iluze, je to ideál. A toho se musíme asi domáhat. To na nich máme vyžadovat, ne, jako občani. Vždyť oni jsou naše služba. My si právě je platíme. Jakým způsobem, asi když jste člověk, který chce být svobodný a svobodu dopřává, nicméně určité věci vám hlavou šly, když jste byla konfrontována opravdu s takovou lhostejností nebo a i zbabělosti tváří v tvář tomu, co je člověku povinné, že jo? Taková nějaká jeho důstojnost, jeho svoboda. Jakým způsobem myslíte, že je možná pomoc člověku, aby něco takového v něm bylo nastartováno? Já myslím, že se musí setkat s nějakou situací, v který prostě cítí vnitřní potřebu postavit se, nebo s nějakým člověkem, nebo s nějakou skupinou, s kterou se může bavit a nacházet prostě nějaký vstup do toho dění. Já myslím, že to jedině touhletou cestou, prostě ze života, že to vychází. A když ty lidi žijou skutečný, reálný život, nejen ten virtuální, tak těch příležitostí musí být dneska strašně moc. Jo? Tenkrát ani jsem se tak jako jednotlivostma, jako ten je špatný a ten ještě horší, to mě štve spíš dneska. Protože tehdy jsme s tím něco dělali. Teď už jsem na to moc stará, teď už je to na vás. Paní Němcová, byla jste někdy na dně? Když jsem udělala něco hodně špatného, tak jsem byla na dně. Jo. Ale jo, to se stane. Chyba... Ale ne ze služby. Ne. Chyba se stane. To jde o to si přiznat a bude vzdat. To je vzkříšení. To je vzkříšení. Žít v pravdě. Tak. I když je tvrdá. I když je. Já bych chtěl nabídnout
naším. Já jsem toho účastníku strašně moc namlela. Já nevím, já jsem si představovala, že vy se budete ptát taky, že nějak. Asi to bylo. Asi to bylo překotný, že? Ještě to jste se nikdy. Překotný a nestrukturovaný. No, já stále to mířím k tomu tématu toho našeho setkání, k tomu velkému dílu. K tomu, co řekl ten svatý Ireneus, že největším dílem je živý člověk, který svůj život nepřijímá jako danost, ale jako zadání, jako něco, na čem a s čím musí pracovat. A všechno to, co tady říkáte, svědčí nebo dává za pravdu Ireneovi, že člověk, jestliže naslouchá tomu té pravdě o sobě, tak ta sama ho vede a tlačí a nutí, aby pracoval na velkém díle, kterým je člověčenství. Já se právě bojím upadnout do nějaké ideologičnosti, protože proto jsem mluvila tak, jak jsem to žila, jelikož si myslím, že ten život za prvé je dar a za druhý je to obrovský učitel, ale musí mu člověk dát prostor a nepromarnit ho. A nepromarnit ten čas, který je mu vyměřený. Já dneska si říkám, co jsem všechno mohla třeba ještě stihnout a nestihla. Nebo nestihla, neudělala. No. Myslíte, že nebo nalezáte teď potřebu toho, čím Charta vstupovala do společnosti, potřebu v dnešní době, aby chartistická snaha nějakým způsobem poznamenávala společnost? Já myslím, že to, co v té chartě bylo unikátní a co je vždycky vítáno, byla obrovská píle, promyšlenost, komunikace a solidarita. To byly věci, bez kterých by bývala ta charta nemohla být. Jo. Já jsem mohla klidně sedět v 79. roce v kriminále za Vons teda. A věděla jsem, že doma se postarají kamarádi o moje děti, že jim pomůžou prostě. Mohla jsem být opravdu klidná. A byla to pro mě docela zajímavá zkušenost, protože předtím jsem jenom chodila za těma pozůstalýma těch, co v tom kriminále byli, a takhle jsem si to zkusila z té druhé strany. No, toho půl roku to se říkalo mezi krimoši, že se odsedí na žiletce. Takže žádný problém. Tehdy ten útok vlastně na člověka jako takového byl velmi hmatatelný, jo, viditelný. Dnes je rafinovanější. Jaký vidíte nebezpečí právě, které hrozí lidské kráse v téhle době? To nám kdysi říkali lidé ze západu, kteří k nám přijížděli, že my to máme dobrý, že u nás ten nepřítel má ty boxerské rukavice, ale u nich, že má glaze, takový ty jemný rukavičky, a že se to hůř prostě poznává. Jo. Takže dnešní nepřítel, ten, kdo lže, ten, kdo krade, mě moc nevzrušuje, protože všecko se to furt mele okolo toho majetku a nepřejícnosti a závisti a takovýhle věcí. Ale lhát by se nemělo. Natož pak teda vědomě lidi rozeštvávat a strašit. A stavět prostě svůj populismus na tom,
že lidi vyděsím tak, že budou znovu volat po tvrdý ruce. Toho se bojím. Každý, kdo nabízí jednoduché řešení, tak je tady najednou v tom pohodlí vítaný. Vždyť je to strašně podezřelý. Ten postoj vůči uprchlické problematice a tak dále, že jo. Já jsem žila s uprchlíky 15 let. Vím, co to je, bejt uprchlík. Konec konců my jsme taky prchali z toho pohraničí v 38. roce. Ne, tohle se bojím. Teda pokud se něče, nebojím, ale já doufám, že prostě lidi si taky všímají. Co znamená dneska nežít ve lži? No například nespolehnout se, nezbaštit určitá tvrzení, jež jsou nám stále podsouvána, jako že nás ohrožuje islám, že se bude jednat o islamizaci Evropy. Proč nemáme sebevědomí křesťanů, který mají co nabídnout i těm, kteří věří v Boha, ale jinak, jinýho. Samozřejmě, že s teroristy se bavit nebudeme. To není takový výdobytek, když nám to říká pan prezident. Ale na druhé straně nám lže, když nám vykládá, že je prostě výhodný kšeftovat s Čínou. A ani tam nemukne o tom, že tam likvidují Ujgury a křesťany a že je to prostě svinský režim z hlediska lidských práv. A o Putinovi je, jak by smet s tou Ukrajinou. Proč? Proč? Tohle je potřeba odmítat, ty konkrétní zavádějící a navádějící a zastrašující a odstrašující prostě tendence, tomu se bránit, sbírat si informace z víc zdrojů, aby si člověk mohl udělat nějaký obraz. Nezbaštit tu lež a nenechat se jí infikovat prostě. Řekl Karel Schwarzenberg, že ho neděsí to, že se stavějí mešity, ale že ho děsí to, že se vyprazňují kostely. No to má naprostou pravdu. No. Že mizí tady tohleto pozitivní myšlení, kterým je samozřejmě křesťanství charakteristické. Tak. Jak byste vnímala v té době, že, kdy charta vznikla a pracovala, tak ty takzvané církevní elity totálně zklamovaly. Pro vaši víru bylo to něčím? Dokud tam byl Casaroli. A já jsem to chápala, že ten Vatikán přece jenom nemá ten úplně přímý pohled na to, jak u nás na tom ty křesťani jsou a bojí se, abychom přílišným pohybem na tom rozbouřeném moři, jak oni to vnímali, tu lodičku nezvrhli, aby to nebylo ještě horší. Takže to bylo prostě opatrnictví až kolaborace. Až kolaborace. A Tomášek například, to byl arcibiskup pražský v té době, tak se postupně vypracovával. Za pomoci chartistů. Nice. Já jsem k němu přivedla, navrátila a on nám podepsal jako tu obrovskou petici. 300 tisíc, myslím, že? No, tehdy. Obrovskou petici, pod kterou se sebrali 100 tisíce podpisů, požadující teda svobodu víry. Vyznání. Vyznání.
Takže kromě já vím, že když tam přišel Jan Pavel II, tak to už bylo něco jiného. To byl zkušený Polák, který věděl, jak to chodí v zemích, které jsou pod ruským dohledem, že jo, a mocí. Sféra jejich vlivu prostě byla všemocná. Jak se na vás charta podepsala? Na mě? Unavila vás, opotřebovala vás. Naopak. Jak vidíte, tak ještě pořád mě nabíjí, ale vůbec mi nevadilo, že jsem si nabila nos. Ne, to bylo dobrý. Mě líto, že dneska už se člověk skoro stydí říct, že je chartista. Protože lidi mu řeknou, no to jste to dopracovali, to pěkně dopadlo. A mají pravdu v něčem. My jsme nebyli dělaný na to, abychom... Dokonce nám to spadlo na hlavu všechno, celý ten režim, ten domeček z karet. Protože my jsme byli tam lidi, kteří uvažovali vyloženě politicky. Ale většina z nás vlastně byla pod tím morálním aspektem té charty. Ne prostě jako lidi, kteří vědí, jak se politika dělá. A tušila jsem, což se stalo, to bylo bohužel pravdivé tušení, že ta moc jako silová se změní v ekonomickou. Ty lidi, kteří prostě byli tenkrát ve vládě mocní a věděli, jak se v tom chodí, tak se potom uplatnili v tom odstrkávání lidí, kteří měli nadšení a morálku a zařídili se ekonomicky velmi sobělibě, abych tak řekl. Vy jste po prvních vlastně svobodných volbách se stala členkou parlamentu. No, na 2,5 roku. Na 2,5 roku. No. Ale my jsme co to bylo pro vás za dobu? Byla to dobrá doba, protože zaprvé jsme teda vymetli to, co jsme mysleli, že teda opravdu by tam nemělo být v naší legislativě, od zhora až dolů. Pak jsme se učili. Američani platili takový projekt, na základě kterého my jsme se měli možnost učit v různých demokratických zemích, jak určitý procedury, například když se dělá rozpočet státní nebo různý takový už rutinní záležitosti, jak se to dělá, na čem v tom záleží a tak dále. Jo. Takže mě to zajímalo jako obor práce lidský, ale vždycky nad tím byl prostě jako cíl ten stát, který měl mít ten prospěch, nikoliv moc. Moc i prospěch měli mít lidi, tak. Bylo možno v parlamentu nežít ve lži? Já myslím, že rozhodně. A dneska je to taky. To jako, že někoho baví spíš tam prostě lhát, to už je jiná věc. To je zase... A myslíte, že to je jenom věc Babiše? Ne. A vůbec... Ale myslím, že on lže vědomně. Taky můžou být lidi, kteří se mýlí, že jo, a lidi, kteří jsou prostě infikováni nějakým bludem. Já bych to nechtěla soudit, jo, ale u toho Babiše mi to připadá teda očividný. Ačkoliv on je báječný manažer a ten stát, to je přece jeho podnik. Tak on to bude řídit jako podnik, no. Máme mu něco vyčítat? Někdo zatlouká, říká, zatlouká. Že nelže, ale protože, nemluvil o našem prime ministrovi, ale tak obecně, že nelže, protože by si musel pamatovat, co komu řekl. Jo. Takže žít v pravdě je strašně sjednodušující, jednoduchý život. To je pravda. Je ještě tady nějaký, našel se nějaký dotaz?
Já bych s dovolením jeden vznesl a sice zeptal bych se na ten fenomén Ječné 7 nebo vašeho bytu, který byl, jak i víme z dokumentu České televize, Českého rozhlasu v 90. letech, myslím, že to bylo trošku zpracováváno, takovým jako centrem opravdu komunitou, která přijala leckoho, nejen hosty, kteří přednášeli, ale i další. Tak jestli byste, jak se to vlastně stalo, že velká rodina se sedmi dětmi má tak otevřenou náruč a pochopení pro každého, skoro bych řekl. Tak. No tak byla to otevřená domácnost, otevřený byt, otevřený srdce, pro děti velká příležitost zažít spoustu situací veselých, pro děti vhodných i nevhodných, třeba kouření, že jo. Já jsem se naučila kouřit, až když mi kouřil celý byt, protože se v tom nedalo dejchat. A teď se toho nemůžu zbavit, no. Ale to už nestojí za to. My jsme to považovali za normální, ale fakt je, že jsme to někdy třeba trochu přepískli, ale pořád se nám zdálo lepší riskovat s tou otevřeností, než prostě zavřít dveře. To jako vyhodila jsem akorát jednou estébáky. A děti si z nich jednou udělali báječnou legraci. Protože já jsem nebyla doma, odešla jsem předtím se Sváďou Karáskem a oni u nás hledali právě Karáska. A děti teda nevědouce jim otevřeli dveře, oni vnikli dovnitř a začali se tam rozhlížet a když nikde Karáska ani mě nenašli, tak už odcházeli a když poslední stál mezi dveřma, tak my jsme v předsíni měli dvě takové skříně ve zdi. A jedna moje dcera, když už tam byl ten mezi dveřma, tak zvolala, tak Sváťo, už jsou pryč, můžeš vylézt. A otevřela tu skříň ve zdi. Oni se nahrnuli zpátky a děti se jim vysmály. Jo. Takže pro mě to byla tak trochu i kovbojka. To už jsem taky někde uplatnila tenhle tu naši veselou historku, abyste věděli, to nebylo vůbec utrápený v té Ječné. Tam se probíralo prostě všechno od těch seminářů a vážné filozofie. A byl tam i pan profesor Patočka u nás na návštěvě, kde jsme ho chudáka trápili hudbou Plastic People, což teda nebyl jeho zrovna cup of tea, ale statečně to vydržel. A dokonce pronesl pro nás památnou větu o Martinu Jirousovi Magorovi. Řekl, ten pan Jirous, to je velice jemný člověk, ale dává to strašně složitým způsobem najevu. A oni se nesmějou, no oni neví ani o co jde. Já tady pořád něco vykládám tak zmateně, že se Kaju, podpusťte mi to. Ano, tam je nějaký. Vlastně, vy jste vlastně říkal, že v chartě nebo kolem té charty nebyly jenom vlastně, řekněme, pamětníci 50. let, ale byly tam třeba nějaký mladá generace. Otázka zní, proč vlastně nemáte svý mladší nástupce, nebo proč ta charta teďka jakoby nepokračuje s nějakou mladou novou krví, jo? Proč vlastně dál ten fenomén té charty dál nepokračuje jakoby jako nějaká formativní, jo? Formativní společenství, zvlášť který by třeba dbalo na to, co vy jste jako tak nazval vlastně ten dialog, protože mě současné době se zdá, že v českých politických kruzích se jaksi plete nějaký občanský dialog jakoby s občanskou válkou. Jo. To znamená, myslím, jakoby vlastně ta
bipolární vlastně společnost, to rozdělení bez nějakého, jak jste, říkali, že vlastně Charta to bylo společenství dialogu. A tak proč vlastně dál jakoby nezdůrazňujete vlastně tu potřebu toho dialogu, byť i se svým nějakým ideovým, když to řeknu, nepřítelem, jo, který vlastně, vy jste vlastně, takže vy jste tam byli vlastně se potkávali i s komunisty, jo, třeba Pavel Tigrid říkal, že se tam potkával s lidmi, kterýho prostě jako v 50. letech jako odsuzoval, takže který vlastně přišli potom do té Charty, byli tam přijati jakoby s potřebou nějakého dialogu. Jo, to je dobrá otázka. My jsme jako zase zkušenostně přišli na to, že po té, co přišla svoboda, tak jsme se vlastně rozprskli. A každý působí v rámci té svobody na tom poli, který má za barákem, prostě který je mu bližší. Někdo v obci, někdo v kultuře, někdo prostě ve vysoké politice, dnes už je tam málo, teda už tam kartistu, aby pohledal. Ale v podstatě ten svobodný prostor buď vyprodukuje novou chartu, pokud bude teda něco, co bude vyžadovat opravdu nějaký zásadní a postojovej, vyhraněný protipol, anebo my se máme rádi, my se scházíme, my se rádi vidíme prostě při různých výročích a výstavách a kulturních akcích a tak dále. Pořád zůstává takovýto citový pouto mezi námi. A kdyby bylo potřeba něco podepsat nebo napsat, někoho se zastat, tak určitě bychom mohli lovit mezi těmihle těmi přáteli. A na spoustě věcí se dosud shodneme, ale prostě zmizel ten nepřítel, zmizel ten základní motiv, nebo to, co nás drželo pohromadě. A teď v té svobodě vlastně každý se snaží, nebo by se měl snažit tu situaci napravovat na tom místě, který je pro něj prostě příslušný. Ať už je to vyučující, nebo je to prostě řidič tramvaje, nebo kdokoliv. Jo. Každý na svém místě nějak by měl žít lidsky. Jako úplný člověk, ne manipulovaný a zaslepený nějakými sliby, že nám přidají tuhle korunu a tamhle korunu. A kde ji vemou? Zase je to z toho z rozpočtu, který dávají dohromadu občani. Oni nám to z jedné kapsy vemou a druhý nám to nabízejí. A tak dále, jo. Takže každý, co umí, by měl dát k dispozici. No. A na tom místě, kde to je jako nejvhodnější, si myslím, pro něj nejpřípad nejvlastnější. Ano. Jestli si umíte představit nějakou novou chartu, a čím by se měla nebo mohla inspirovat chartou 77? No, nová charta vznikla, charta 08 v Číně. A oni hned všechny zavřeli. Ale U nás? Zatím ji nevidím. Ani partaj žádnou takovou nevidím, která by mi simulovala naše bohulibý pohnutky. Všechno je to moc o moci. A v tom já se nevyznám. Ano. Možná trošku zvláštní dotaz, ale mě na tom vašem svědectví hodně fascinuje ta, jako ta čistota a vlastně opravdu boj za ty jako vznešené lidské hodnoty. A já teď, když se zabývám různými politiky nebo panovníky, tak mi přijde, že zatím není jenom touha pomoci nebo touha o nějakých politických ideálech, ale že je zatím opravdu jako zlo a nějaký třeba jako i
když se podívám do historie, že to vyloženě byly třeba ty osobnosti ilumináti nebo tak, jestli jste se s tím nějak konfrontovala, tedy tohle energií. To je pravda, to máte dobrý postřeh. Já mám dojem, že pokud procházíte tou historií u těch, kteří tu moc skutečně a oprávněně měli, tak byla zajímavá právě ta odpovědnost za to, co spravovali. Já mám dojem, že slovo šlechta nějakým způsobem souvisí s ušlechtilostí. A že opravdu, pokud to nebyli takoví zvrhlíci, co nám dávali do učebnic za totality, teda za bývalýho režimu, že vykořisťovali lidi a tohleto, támhleto, tak že ta odpovědnost byla nějaká formativní pro ty, kteří hrajou podstatnou roli, myslím panovníky a vůbec ty mocné, který do dneška v té naší historii hrajou prostě podstatnou roli. Já jsem to zase nějak zamotala, ale mít moc znamená mít taky odpovědnost. A myslím si, že na tohle je potřeba dneska apelovat. Že když někdo si myslí, že má moc jako prezident, a přitom my nejsme prezidentský systém, jsme parlamentní demokracie, a rozděluje lidi, tak to moc odpovědný není teda. Ano. Měl dotaz. Rád bych se vás zeptal jako chartistky. Prosím? Rád bych se vás zeptal jako chartistky. Jaký je váš názor osobní na lidi, kteří podepsali antichartu? To byl vrchol ostudy. Protože ty chudáky tam nahnali, oni teda říkají, já nevím, proč bych jim to nevěřila, někteří z nich, že ani nevěděli, o co půjde na tom shromáždění. Takových formálních, my jsme tomu říkali poklonice u vrbiček, prostě těch maličkých úlitbiček, těch úklonů před, aby mohli hrát, aby mohli prostě tohleto, támhleto. Toho bylo spousta, tohle byl vrchol ledovce, ta anticharta. To si je opravdu půjčili, protože už je měli natolik vystrašený, že když to prostě neudělají, tak že nebudou moc prostě společensky se vůbec uplatnit. A pro takového veřejně vystupujícího herce a dobrýho herce, tak to je něco nepředstavitelného a on nevěděl vlastně, oni jim to dali odsoudit, aniž by věděli, co v té chartě je. Nikdo jim ji nepřečet, pochopitelně, nikdo jim ji nedal. A nikdo, nebo málo kdo našel odvahu na svém pracovišti třeba říct, až mi dáte přečíst, tak já vám potom řeknu, jestli to podepíšu nebo nepodepíšu proti. Takže jim to nezazlíváte. No já je chápu. Já bych jim to odpustila. Pokud se za to stydí a uvědomujou si, jak daleko je dotlačili, že se opravdu zvostudili před tím národem, tímhle jedním skutkem, no já myslím, že národ jim to odpustil, protože to dělali lidi na pořád. To bohužel tohle v nás strašně bylo, že Je přístupný dokument právě tady z toho slavného shromáždění v Národním divadle. Oni tam sedí jak zařezaný. Je to na YouTube a tam je vidět, že ti lidé věděli, co tam, a jsou opravdu smutní a zahanbení. Myslím si, že to pokání udělali už tady jejich bylo tímhletím způsobem. A víte, co bylo nejkrásnější? Když hráli ještě Josefa Topola,
v Tylově divadle na Míráku, tak tam měla roli ta Švorcová, která četla tu Antichartu, tak to prožívala. A v té roli ona se houpe na houpačce v jedné pasáži a jak se tam houpe a přijde k ní prostě partner v tom dialogu, tak ona se houpe a říká, já jsem taková kráva. A se stejným přesvědčením, jako četla tu Antichartu, jo. A v tu ránu prostě celé divadlo zařvalo. Ale úplně neuvěřitelně prostě. A to bylo ještě před 89. Tak udělala také pokání. To bylo skvělý teda. Tak jsem jí všechno odpustila. Nicméně, jak si díváte na takovou tendenci, například teďka nedávno vyjádření pana Janečka, že... Pana Janečka, toho vlastně, bych to řekl, výrobce hvězd, vlastně manažera Michala Davida, který tvrdil, že vlastně, že žádného disidenta nepotkal, jo? Jako to znamená takový jakoby těch takzvaných celebrit, ke kterým jako teďka vy jste poměrně smířlivá, tak jakoby upozadit vás jako disidenty, jako chartisty, jak se na to díváte, jako na takovou tendenci. Jestli tak vůbec vnímáte? Já nevím, kdo je pan Jedlíčka. Janeček. Pan Janeček neví, kdo jsme my. Co s tím? Tak když nechtěl vědět, člověk si umí taky porušit, co chce vědět právě. A co vědět nechce. Já bych se vrátil vlastně na začátek, abych tomu dal zase rámec. To velké dílo, kterým Charta je, tak dnes vy jste toho dokladem. Jste dokladem toho, jakým laskavým způsobem vlastně vzpomínáte i na tuto dobu, jako na něco, co pro vás bylo přínosem, co skutečně vám umožnilo zkrásnět, a nejenom vám, zkrásně tím přesvědčením, že opravdu, když se chce, tak láska a pravda zvítězí nad lží a nenávistí. A tím krásným, opravdu krásným dílem je to neviditelné v člověku, to, co nazýváme dobrý boj. A já bych vám chtěl, paní Němcová, poděkovat, že jste nám do toho svého dobrého boje dala nahlédnout. Děkuju moc krát. Každý boj z části vypadá jako zmatek, tak mě prosím vás omluvte, že jsem taky mluvila tak zmateně. Děkuju. Děkuju. Ahoj. Přišel poděkovat.